Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný dobrý večer a pěkný poslech našeho dnešního společného vysílání Studia Berlín a Studia Beta. Mám ohromnou radost, že opět můžu po nějaké době vysílat s Vladimírem. Vladimíre, dobrý večer, ahoj. Ahoj, dobrý večer. A jenom hned na začátek, vážení posluchači, ve druhé části toho pořadu po přestávce volejte na telefonní číslo do studia Beta, protože tady to funguje, takže bez problému zatím, takže byť vysílá studio Berlín, tak dotazy a telefonáty vyřizovat na telefonu 731 720 756, tedy na studiu Beta. Tak Zdenku, a je to tvoje. Výborně. Vladimíre, my se dneska budeme bavit o tom, jakým způsobem se zde likviduje politická opozice. Teď to vezmu v rámci celé Evropy, nejenom v České republice. My si budeme povídat hlavně o tom, jak ty postupy jsou sjednocený a jak v podstatě, jakou postupují tou progresí. A taky si řekneme, kdo zatím jako aktér nebo jako aktéři stojí. Samozřejmě, že jedním z největších hybatelů je Evropská unie. My víme, že Evropská unie vydává různá nová nařízení, teď se to rozjelo jak na běžícím pásu, týkající se cenzury sociálních médií, cenzury v podstatě svobodného myšlení a šíření informací. A my jsme se před vysíláním s Vladimírem právě o tom trošku bavili a v podstatě v rámci toho rozhovoru jsem teda já přišel na jednu věc, že to, co ta Evropská unie v Bruselu, to vlastně ty postupy, které oni tam vymýšlejí a navrhují, tak v některých zemích už se praktikují. A jednou z těch zemí je právě Německo. Tak já poprosím Vladimíra, kdyby teda jsme začali ten náš hovor právě tím Bruselem a Evropskou unií. Tak ono zatím je naše paní Jourová, která byla iniciátorka nové směrnice, která se chystá vejít v platnost a nikoliv ale zákonem, to znamená, aby to prošlo Evropským parlamentem, ale výnosem, který jde mimo. A schvaluje to jenom ta Rada Evropy, to jsou ty ministři a premiéři a prezidenti těch jednotlivých států. Jedná se o to, že se množí, po celé Evropě se množí protesty proti Evropské unii. Nejenom proti Evropskou unii záměrně a úmyslně uměle zvyšovaný cen energií, za druhé ničení evropského zemědělství a za třetí neustálého snižování životní úrovně a tím pádem i hospodaření těch jednotlivých zemí. A proto ty protesty a ty výtky na Evropskou unii se valí od západu na východ až po Slovensko a Polsko proti Evropské unii. A tak oni vymysleli, že přijmou směrnici, že jakákoliv kritika Evropské unie a poměrů, to znamená i jednotlivých vlád poplatných Evropské unie, bude trestným činem. To znamená, oni chtějí úplně, úplně umlčet opozici. Takže, Zdenku, tohle to se chystá. A my to víme, že už ty fašisty, to je fašismus, a ano, ty fašistické státy, jak vyšité, už jsou dneska v Austrálii, už jsou dneska v Kanadě a na Novém Zélandu. Protože tam už to ovládají ti globalizátoři, ten nový světový řád. Například v Kanadě, když budete protestovat proti
špatné vládní politice, tak vám zablokují účty a nechají vás chcípnout hlady. Totéž je v Austrálii. V Austrálii nesmíte říct jedno kritické slovo vůči vládě a vůči politice, kterou ta vláda zrovna provozuje, protože vám, oni vás nezavřou tam v té Austrálii, ale zablokují vám účet. Proto oni tak vehementně se snaží prosadit zákaz hotovostních plateb a povinnost jenom bezhotovostním stykem. Takže toto se šíří ze světa sem do Evropy. Ale Zdenku, ty jsi tady zněl velice zajímavý postřeh a já bych rád, aby se o tom trošičku rozhovořil, o tom, že v podstatě vlády v podání třeba naší Fialové vůbec neřídí náš stát a že to řídí úplně někdo jiný. Ano, protože tak, jak sleduju, zejména tedy to politické dění v Německu, tak nabývám čím dál většího dojmu, a dokonce se to začíná objevovat i sem tam v médiích, že hlavním hybatelem nejsou ani tak politické strany, ale jsou to tajné služby. V případě Německa je to německý Verfassungsschutz, tedy úřad na ochranu ústavy. A to je samozřejmě něco naprosto neakceptovatelného v demokratickém řádu. Nicméně, Vladimíre, jestli dovolíš, anebo ne, protože u nás to není tak výrazné tím, že se o tom nemluví ani nepíše, ale já jsem přesvědčený o tom, že i u nás vlastně v pozadí za ty nejdůležitější politické nitky taktéž tahají právě tajné služby. Samozřejmě tajné služby Spojených států, které si dosazují své lidi na ty jejich ambasády, a neexistuje, aby v Evropě byl velvyslanec, který by nebyl součástí tajných služeb Spojených států, ať už to je CIA nebo jiné. Protože jestli si pamatujete, a ty Zdenku, když se stal prezidentem Donald Trump, tak v jednom svém projevu prohlásil, že je ve Spojených státech tolik tajných služeb, který platí daňoví poplatníci, o kterých neví ani prezident. A když se chtěl se všema seznámit, tak mu bylo taktně řečeno, že nemá právo se o jejich činnosti dozvědět ani prezident, že jenom musí podepisovat výnosy na placení. Takže v podstatě toto platí všude po světě. A se si budeme povídat, pamatujete, když tady byl ten americký velvyslanec Shapiro, tak ten se s tím nějak netajil, že všichni naši politici tam k němu museli chodit pravidelně na kobereček. A protože v Pražané byli všímaví, tak tam ty návštěvy viděli. Dneska tam stejně tak chodí tato vláda. Chodí si tam pro direktivy, takže Evropskou unii ovládají Spojené státy za vydatné pomoci Kanady, která, jak si správně podotkl, je, představte si, Kanada je členem Rady Evropy, jako, jak se tam říkal, hostující země. A ono to je všude tak. A záměrně všude se likviduje opozice. A ano, to, co se děje v Německu teď, tak to přijde i k nám, ale k tomu se dostaneme. Takže o tom budeš hovořit ty. Ano. O tom budu hovořit já. Já teďkon jenom navážu na to, o čem jsi mluvil ty a o těch tajných službách. Protože teď v Německu padl rozsudek zemského soudu v Hamburku, a to v té takzvané kauze korektiv. Posluchači, kteří nevědí, o co jde, tak korektiv je nezisková organizace, je to jakási redakce, která působí i
vlastně jako fact checker například pro Facebook, to znamená, to jsou ti nositelé té jediné správné pravdy. A když byly ty největší a nejrozsáhlejší protesty zemědělců v Německu, tak tenhle ten korektiv napsal článek, který, nebo vydal článek, který se jmenoval Tajný plán proti Německu, v němčině Geheimplan gegen Deutschland. A v podstatě tam popisoval to, co se mělo vlastně udát na listopadové, a tady chci zdůraznit, soukromé schůzce několika politiků ze stran CDU, AFD, a byli tam i právníci, byl tam i ústavní právník, o kterého se nyní jedná, a byli tam samozřejmě i někteří zástupci velkých firm nebo podnikatele. No a díky tomuhle tomu článku, tak vlastně, který převzali mainstreamová a hlavně veřejnoprávní, což je fatální, veřejnoprávní média, tak se rozjeli po celém Německu opravdu obří demonstrace zvané proti pravici, protože údajně podle korektivu se na tom, na tý, oni to nazvali konference ve Vanze 2.0, tak tam se mělo údajně hovořit o vyhošťování německých občanů, tedy na základě nějakých rasových kritérií. Jo? Takže rasismus. No a teďkon vlastně byly ty obrovské demonstrace, ale co se stalo jako zásadního? Média začala útočit na Alternativu pro Německo, na AFD. Každý den. Rasisti, fašisti a tak dále. Byly ty obří demonstrace, které svolávaly zaprvé provládní strany, samozřejmě společně s těmi politickými neziskovými organizacemi, a to jsou politické neziskové organizace, které jsou levicově nebo levicově extremistické, jako Antifa a další. A v podstatě přehlušili v Německu ty demonstrace a ty požadavky těch zemědělců a těch dalších protestujících. A jaký to mělo potom ve finále důsledek? Ten, že AFD, protože lidi se samozřejmě lekli, páč ta masírka byla neuvěřitelná, no tak když byly volby v Durynsku, tak AFD, která tam měla naprosto drtivej náskok v průzkumech, tak skončila na druhém místě. A nyní, a to je důležité, se byl soud, kde v Hamburku, kde korektiv třikrát vlastně vznesl a prohlásil, že o žádném takovémhle vyhošťování, tedy na základě nějakých těch rasistických předpokladů, tak vlastně, že to tam ani nezaznělo, a dokonce to dal tomu soudu i písemně. Každopádně škody byly napáchány a jsou nevratné, protože AFD byla s před volbami zdiskreditována touto lží a odrazilo se to na těch volebních výsledcích. Ale co je tam důležité, Vladimíre, a to jsou ty tajné služby, o kterých my se bavíme. Protože média vyštrachala informaci, že korektiv a německý kancléř Olaf Scholz, takže se 8 dní vlastně před tou takzvaně tajnou schůzkou sešli a že korektiv se s celou spolkovou vládou schází téměř pravidelně. Takže toto je naprosto něco neuvěřitelného a je zajímavé, že
i právě ten, že to ukazuje na to jednání a na to napojení i na ty tajné služby, jako je právě Verfassungsschutz, tedy úřad na ochranu ústavy v tom Německu. Takže to jenom pro připomenutí a ten poslední vývoj k této kauze. Jestli k tomu chceš, Vladimíre, něco dodat? Samozřejmě jednu věc. Musíme si uvědomit, že jestliže někdo má neomezený rozpočet, naprosto neomezený rozpočet, tak to jsou tajné služby těch velkých států, které hýbají světem. A tyto deziskovky, třeba tak, jak si o ní hovořil, tak ty vznikají a jsou placeny právě z těchto peněz. A aby to bylo ještě horší, tyto neziskovky, které vznikly cizí mocností, cizí tajnou službou, tak nejenom, že jsou placeni tou tajnou službou a tím státem, ale aby to tak nebylo do očí, tak jsou placeny daňovými poplatníky toho státu, v tomto případě Německa, i když oni vykonávají činnost proti německému lidu. Takže jinak řečeno, lidi si platí vlastní vrahy. Ano, obrazně. Já chci říct, že Vladimír tuhle informaci ode mě nemá, já jsem ji teďko nezmínil. A v podstatě, Vladimíre, ty si teď řekl naprosto přesně to, co dále k této kauze stojí v těch médiích. Korektiv je skutečně hrazen z peněz daňových poplatníků, je navázán i na politickou stranu německou SPD, vládní sociální demokraty, která také ho určitým způsobem podporuje. A to napojení nebo ta spolupráce s těmi tajnými službami, tak o té se také samozřejmě minimálně spekuluje. Takže aniž by si vlastně znal to pozadí, tak si to odhadl naprosto přesně. A já k tomu jenom doplním, není to tématem dnešního dne, ale jenom pro dokreslení. Tak my se tady potýkáme už léta s tím, jak se Rusko například, nebo Čína, nebo další vměšují do politických záležitostí země. Přitom jsou to právě, jak říkáš, Vladimíre, ty neziskové organizace, které přímo ovlivňují politické dění v zemi. My jsme to teď viděli na tom modelu toho, jak se teď přijalo to partnerství LGBT a tak dále. Tam ty neziskovky, Jsme fair a další, tak kdo je financuje? No, financuje je Sorošova nevládní organizace Open Society Foundation, ale pozor, financuje je přímo i americká ambasáda. A toto, pokud někdo tvrdí, že toto není vměšování se do vnitřních záležitostí státu, tak já říkám, že to je přímé ovlivňování právě politického dění a politiky suverénního státu. Takže to jenom pro dokreslení. Já doplním ještě. Musíme si uvědomit, že Spojené státy jako jediný stát, vítězná mocnost druhé světové války, dodnes nepodepsali mírovou smlouvu s Německem. To znamená, že Německo je dodnes okupovanou zemí Spojenými státy. Bylo to dohodnuto na 99 let. To znamená, že Německo jako vůdčí síla nástupu EHS a předtím ještě Evropské hospodářské společenství uhlí a oceli, tak vznikla celá Evropská unie pod vůdčím
praporem nebo vůči silou Německa, protože to je nejsilnější stát. Proto se muselo Německo spojit, proto muselo být zase jedno velké silné, pomalu 90-milionové Německo, aby bylo vůči silou Evropské unie, taky bylo vůči silou ekonomiky a je ovládáno Spojenými státy, protože je to okupovaná země. A jenom na vůli a na příkaz, podle mýho, že tam byl přímý příkaz, vznikla Evropská unie současného typu. A měla jeden jediný cíl. Zničit v Evropě národní státy, zničit v Evropě národní hospodářství, tím pádem celoevropské hospodářství, aby se všechno muselo dovážet ze Spojených států a tím se v podstatě zabránil ekonomický krach této velmoci. Protože oni už byli na konci. A proto se musel stát 89. rok, proto se muselo založit Evropská unie taková, jaká je. A proto Evropská komise, i když se tváří jako mistr světa, tak musí poslouchat příkazy tajných služeb. Takže takhle to ve skutečnosti opravdu je. Mm-hmm. Vladimíre, já k tomu jenom doplním, že Německo nemá ústavu, nemá Verfassung. Nesmí, ano, ale je zajímavý a spousta lidí, kteří si to vlastně uvědomují, tak se hrozně směje, že Německo nemá ústavu, ale má úřad na ochranu ústavy. Jo, ano, ten Verfassungsschutz. Každopádně Německo má pouze základní zákon, který jim v podstatě předepsali ty vítězné mocnosti, to znamená USA, Velká Británie, Francie a Rusko. Vzhledem k tomu, že ty dokumenty po vlastně sjednocení Německa, tak ty vládní dokumenty nejsou veřejné, my se nedozvíme, jaký vliv ještě zůstal Rusku, právě které mělo po poválečném rozdělení vliv na bývalou NDR. To nikdo neví. Spekuluje se o tom, že ten vliv zůstal nezměněn, ale samozřejmě oficiální místa tvrdí, že Rusové, co odešli z Německa, z těch dalších postkomunistických zemí, takže to zaniklo, nevím. Já si netroufám k tomuhle tomu nějak více blíže něco říkat. Každopádně ten vliv tam mají největší Američané, ale pozor, i právě ta Velká Británie a Francie. A Vladimíre, my jsme se bavili bavili o tom, co se událo teď. Mně přijde hrozně zvláštní, že Macron svolal schůzku narychlo, tak to, v Německu se tomu říká válečná schůzka týkající se Ukrajiny. Ano. A vlastně v Evropě se strašně divili tomu, že tohle to svolává Macron a všichni tam jedou, když vůdčí zemí nebo za vůdčí zemi v Evropě je považováno právě Německo. Já to vidím tak, že Německo už tu svoji vůdčí roli dávno ztratilo. Já bych to tak netvrdil, Zdinku. Proč to svolal Macron? A proč to nesvolali třeba do Berlína nebo do Bruselu, jak se to dělalo? Tak na to odpověděl německý kancléř Scholz v zápětí. Protože Německo nesmí právě podle postupimské dohody, která je stále platná,
nesmí posílat své vojska, nebo svá vojska nesmí posílat na území cizích států. A proto Scholz prohlásil v rozporu s Macronem, že zaprvé to propálil a řekl, že kanadské jednotky, francouzské jednotky, ale i dánské jednotky jsou na Ukrajině, protože ty ukrajinské obsluhy těch nových zbraňových systémů neznají. Jsou tam američtí vojáci to samé, protože s tím HIMARSem neumí žádný Ukrajinec zacházet. A jak jsi slyšel, jestli jsi slyšel včera Ivana Kratochvíla, tak než by se to naučili, tak to trvá rok. Jo? Proto tam jsou ty vojáci a proto Německo tam nebude posílat rakety dlouhého doletu, protože by tam muselo s nimi poslat obsluhu a to Německo neudělá. To byla odpověď na tvoji otázku, proč to udělal Macron. Macron do té doby byl jeden z těch, kteří volali po mírových jednáních. Aspoň to prohlásil, když šel žebrat o zakázky Airbusu, který krachuje v Číně u Xi Jinpinga. Jo, tak to tam říká, že je potřeba jednat. Mluví se o tom ve Spojených státech, už u kongresu, v senátu, že je potřeba, Američanům docházejí peníze na tu gigantickou pomoc. A Macron přijde s tím, že tam bude posílat vojáky. A proč to bylo v té Francii, řekl Scholz. Protože se tohoto humbuku Německo nezúčastní. Kromě toho se nezúčastní další státy NATO. Víme o tom, že Fico a Orbán už jasně řekli, že svoje vojáky na ukrajinskou území posílat nebudou. A zase se tady skládá ta skládanka informací. Tohle to propálil Fico. Kdyby Fico o tom, o té ksůse na rychlost schválené do Paříže nehovořil, tak bychom se o tom vůbec nedozvěděli. Tady se to utajovalo. To byl systém utajení. A Fico to schválně propálil. Takže se o tom aspoň ví. A to je přesně to, že Německo se nechce vzdát vůči síly. Ale ona si to nemůže dovolit, aspoň proti lidem a jejich hodně Němců. A tak to vzal na sebe Macron, protože ten poslouchal stejně jako náš Fiala. Ano. Takhle to je. Proto to bylo ve Francii. Dobře, díky Vladimíre. Já jenom k tomu zase doplním jednu takovou informaci, že Německo má zákaz, měli to tuším na 90 let, mít zbraně hromadného ničení vůbec ne, například atomové zbraně, oni to nesmí mít, proto je Německo vlastně zasypáno těmi, oni tam jsou území, kde jsou jaderné zbraně, konec konců jedna taková základna je kousek od Plzně za hranicemi, ale všechny tyto jaderné zbraně tak spadají samozřejmě pod americkou armádu, jsou to americké jednotky. Takže to jenom k tomu pro doplnění. Tak. Dobře. A teďka se jdeme k tomu nejdůležitějšímu, co se děje v Německu. A má to přímou souvislost s děním u nás, protože ty už asi před 2-3 lety prohlásil, že to, co se stane v Německu, tak za půl roku čeká české obyvatelstvo. A ono se to tak děje. Takže co se děje teď v Německu? Co tam řádí ministryně vnitra? Ano. Ona se ta lhůta tak nějak i zkracuje, ano, Vladimír. Ano, ano. Což je jasný, protože se toho děje mnoho. Nancy Faeserová je ministryně vnitra, taková trošku obdoba našeho Víta Rakušana. A ministryně Faeserová teď přichází
s novými nápady, mezi který je ten nápad jeden, patří i nový zákon. Ten zákon se jmenuje Demokratiefördergesetz, což je v překladu zákon o podpoře demokracie, ale je tedy těžce antidemokratický. A já přesně, Vladimíre, navážu na to, jak jsi ze začátku hovořil o těch návrzích a nápadech a směrnicích Evropské unie. Protože Němci nečekají na to, až se to schválí v Bruselu, a oni, není to výjimka, oni ten Brusel v určitých otázkách často i předbíhají. A teďkon tedy ministryně Nancy Faeserová chce v Německu kriminalizovat výsměch státu. Co se pod tím ale skrývá, to řeknu hned. Tenhle ten zákon o podpoře demokracie je ve své podstatě, tak jak je napsán, samozřejmě přesným opakem toho, za co je vydáván. Pokud by vstoupil v platnost, tak by spolková vláda musela formovat společenskou rozmanitost a předcházet extrémismu. A tenhle ten zákon ve skutečnosti znamená samozřejmě konec svobody projevu, soukromí a demokracie v Německu. No a zahájil by politický pronásledování odpůrců, kritiků vlády a vlastně všech, kdo se nedrží ty radikální levicový politický linie. A jenom k tomu dodám, že Faeserová není jedinou osobou, která tento zákon v uvozovkách vymyslela. Patří mezi ně, patří k tomu i Lisa Pausová ze strany Die Linke, což jsou pohrobci komunistů. Ten zákon má zavazovat k prevenci teda extrémismu. Oni už mají na ministerstvu vnitra dokument, který se jmenuje Rozhodný boj proti pravicovému extrémismu s využitím nástrojů odolné demokracie, který přesně ukazuje, jakým směrem potom tenhle ten nový zákon Německo dál zavede. No a teď se dostávám opět k tématu právě těch tajných služeb. Spolkový úřad na ochranu ústavy má získat tímto zákonem další pravomoce, aby mohl sledovat platební morálku občanů a zabránit toku peněz do pravicově extremistických sítí. Samozřejmě všech, které nejsou tedy radikálně levicoví. A nyní se to už částečně děje, protože některé banky vyzývají podporovatele AFD, aby si rozmysleli, jestli chtějí tuto stranu finančně podporovat. Mně volal jeden známý minulý týden z Německa a říká mi, já jsem chtěl poslat dar finanční z mojí banky na podporu AFD, na jejich účet. A přišel mi dopis, kde mě opravdu vyzvali, aby jsem si rozmyslel, jestli chci takovýmto strukturám posílat peníze, že to není, nebo se to neshoduje s politikou té banky a že tedy jestli nechce taky v případě, že by si to nerozmyslel, tu banku změnit. Jo? Takže zase opět si o tom mluvil a ono už se to děje. No a co je ale ještě horší, tak Spolkový úřad na ochranu ústavy, tedy tyhle si tajné služby, má také více využívat své pravomoci v oblasti přenosu dat, aby mohl poskytovat ostatním orgánům informace proti právě takto nepohodlným občanům a organizacím a navrhovat další opatření. Takže kritika vlády a názory, které se odchylují od oficiálních, mají na základě tohoto zákona být stíhány a trestány jako zesměšňování státu a jeho institucí. No a pokud tenhle ten zákon vstoupí v platnost, promění koaliční vláda
Německo v něco podobného, jako bylo NDR. Ale co je tady ještě zajímavostí na závěr, tak už vznikly a dále se plánují portály, na něž lze nahlašovat příbuzné kolegy nebo spoluobčany, a to jako konspirační teoretiky, pravičáky, anebo za takzvaně nenávistné projevy. Takže ten fašismus prostě jede v Německu na plné obrátky. Správně si to řekl, obrátky, protože to je další krok. A jestliže někdo z vás, vážení posluchači, si dá tu práci a prostuduje si základní norimberské zákony, tak zjistí, že se tento zákon naprosto shoduje se zákony Třetí říče, tedy těmi norimberskými zákony, byť tam je jiná rétorika a jiné názvosloví. Ty norimberské zákony se nezabývaly zesměšňováním státu nebo kritikou státu, protože ta nebyla, ty se zabývaly jinou podlidskou rasou. A jestliže zaměníte pravicový extremismus a konspirativní teorie za název Židé, tak tady máme naprosto stejné norimberské zákony. To znamená selekce lidí na ty dobré, kteří vyznávají jednu jedinou pravdu, a na ty zlé, špatné, Übermensch, kteří mají názory jiný. To jsou přesně norimberské zákony. A co k čemu to Zdenku může vést? No jestliže tohle přijde v platnost, tak začnou soudní procesy nejenom se politickými stranami, které jsou alternativní, protirežimní, protiunijní, ale především jsme to viděli, jak dopadla díky té masírce obrovské AfD, a já se obávám, aby AfD nebyla soudně zakázána, ostatně jako už v roce 2010 tady u nás dělnická strana. Ano. Vladimíre, já ti dám hned slovo, ale já tu mám vlastně nejdůležitější zprávu dnešního vysílání, a to je, ta se týká toho, o čem ty hovoříš. Ten úřad na ochranu ústavy ze největší pravděpodobností, totiž ve velmi brzké době, bude mít možnost zařadit AfD jako definitivně pravicově extremistickou. Nyní, aby jsem to teda osvětlil, tak v současné době Úřad na ochranu ústavy považuje AfD, nebo má ji vedenou jako o podezření, že je pravicově extremistická, ale je právě možné, že celá AfD bude brzy zařazena do kategorie rozhodně extremistická. No a podle deníku Süddeutsche Zeitung, spolkový úřad na ochranu ústavy, již několik měsíců pracuje právě na nové zprávě. A dosud byla tedy AfD kategorizována pouze jako takzvaný podezřelý případ pravicového extremismu. Podle průzkumu deníku Süddeutsche Zeitung se tým spolkového úřadu na nové zprávě pracuje tedy několik měsíců, a deník se ve své zprávě odvolává na interní e-maily a poznámky této domácí tajné služby, tedy Verfassungsschutz. Ale pozor, aktuální zpráva, která hovoří pouze o podezření na to AfD, že je pravicově extremistická, tak je stará 3 roky a pochází z jara 2021.
První návrhy osnovy byl v rámci úřadu rozeslán loni v dubnu na novou zprávu. A dokument zřejmě uvádí již známou kritiku rasismu a autoritářství v AFD ze strany úřadu na ochranu ústavy. Obsahuje však také nový bod pod hlavičkou Vývoj strany od března 2022, vztahy s Ruskem. A samozřejmě, že Frfa Sungschutz by označil tu AFD jako kompletně celou pravicově extremistickou, ale zatím nemůže. A brání mu k tomu žaloba AFD. Podle harmonogramu měla být totiž nová zpráva skutečně hotová už v prosinci 2023, to když začaly ty obrovské protesty. Podle toho deníku byla v tomto smyslu loni v květnu schválena interní dohoda mezi předsedou úřadu na ochranu ústavy Thomasem Haldenwangem a jeho zástupcem Selenem. Teprve soudní moc pak zřejmě tento harmonogram zbrzdila. Vrchní správní soud v Minstru, který musí ještě rozhodnout o odvolání AFD proti statusu podezřelého případu, tedy proti té starší zprávě, tak opakovaně odložil jednání v této věci a nyní je konečně stanoví na březen. Spolkový úřad na ochranu ústavy samozřejmě čeká na ten rozsudek a v momentě, kdy vlastně by dopadl ten rozsudek tak, že by soud uznal to podezření jako oprávněné, tak nic nebrání Frfa Sungschutzu vlastně postavit na ten stupeň výše a označit tu AFD jako pravicově extremistickou. Na závěr, Spolkový úřad na ochranu ústavy již uvádí zemská sdružení AFD, a to v Durynsku, Sasku a Sasku-Anhaltsku, jako potvrzeně pravicově extremistická. A za takovou označuje i mládežnickou organizaci Junge Alternative. Proč je tohleto strašně důležitý? Protože v momentě, kdy celá tato politická strana bude označena tím Fassungsschutzem, tou tajnou službou, jako pravicově extremistická, tak v podstatě definitivně končí. Zaprvé je to jenom krok k tomu, aby byla oficiálně zrušena. Za druhé, to otočí i vlastně veřejné mínění proti této straně. A za třetí, tato strana bude moci být naprosto perzekuována, to znamená odtržená od finančních prostředků, její členové a její vlastně činitelé odposlouchávání a tak dále a tak dále. Takže v březnu je pravděpodobné a je možné, že AFD bude zrušena. Tak, Vladimíre. Já bych řekl, že to, co jsi vyjmenoval, tak ještě není všechno. Tam budou padat dlouholeté tresty vězení. Protože to je praxe každých fašistů. Tohle to je normální fašismus, když se zabraňuje opozici, aby mohla vůbec fungovat. A protože AFD začala raketově růst nahoru, tak se muselo udělat všechno pro to, aby to spadlo dolů. A protože lidi jsou stádo ovcí, tak na ten mainstream naskočili, proto to tam takhle dopadlo a nevyhrála tam v těch volbách na AFD. A nemusíme chodit daleko do minulosti. I tady mezi KSČ byli pravicoví oportunisté a napomáhači západu se tomu říkalo, jenom protože měli trošičku jiný názor. A vzpomenu jenom Slánského,
a jak dopadli. Dostali trest smrti. To znamená, že já se obávám, že tím soudním zákazem a naprostou eliminací AFD, to znamená odstřižení od médií, odstřižení od financí, zbavení z poslanců imunity, vystavení soudům, tak toto, že bude následovat. Ale teď jsme u jiné věci. Protože SPD už před, na SPD už útočili asi hned, jak vyhráli volby pětikolka, paní místopředsedkyně a předsedkyně sněmovny Richterová a Pekarová s tím, že SPD je pravicová extremistická strana, že by byla potřeba zakázat. A proto ti lidé, kteří tvrdí, proč neříkají tohle, proč neříkají tamhle to, tak vůbec netuší, jak opatrní musí být členové SPD, především ti na vrcholu, ty poslanci a vedení, aby do tohoto soudního jednání nespadli. To si vůbec nikdo neuvědomuje. A já mám velkou obavu, Zdenku, že jakmile to bude uzákoněné v Německu, protože lidi jsou ovce po celém světě, ano, tak se od nich, od AFD, ty lidi odvrátí, protože, a teď vzpomínám na slova prezidenta Edvarda Beneše, když vydal Benešovi dekrety na příkaz postupimské dohody, jak říkal, budou vás ti, kteří byli a jsou fašisty, označovat právě vás, který jste proti ním, za fašisty. Ano. A přesně totéž se děje a bude dít. Takže lidi, uvědomte si jednu věc. Okamura a další Radim Fiala a všichni vedoucí nebo poslanci SPD a ve vedení, tak oni bruslí na velmi tenkém ledě. A tady je ještě jeden fakt velký, který se tady nezazněl, Zinku. K tomu všemu, co jsme tady povídali, a budeme ještě povídat po přestávce, ano, tak nahrává jeden fakt. Jeden velký fakt. Americký vojensko-průmyslový komplex potřebuje válku. Proto bylo to urychlené jednání v Paříži. Každý, kdo bude bojovat proti válce, to, že byl nazývaný chcimírem a já nevím čím, to je sranda, tak bude označen v Německu za zesměšňovače státu, budou zavíráni, tady u nás se na ně použije ten velice ohebný paragraf 405, jako byl na mě. A o tom, co je to lidi, jaký jsou ovce a jaký jsou, svědčí i moje osobní zkušenost, když jsem nebyl po odsouzení pozván do Příčova a když jeden náš posluchač udeřil na tu paní organizátorku nebo majitelku, tak ona po velkém, a já to mám schovaný ten mail, velkém vytáčení řekla, no já ho sem nebudu zvát, když je odsouzený. A toto přesně začne dopadat ty obce, zmanipulované, hloupé obce, kterým vládne smečka vlků, tak přesně tohle budou na tu SP, na tu AFD kydat a přesně tohle se dá čekat, že budou kydat a kydají na SPD. Takže takhle, vážení, se v demokracii, v uvozovkách jako hrom, likviduje každý, kdo má jenom trochu jiný názor. A to už nemluvím, ano, o dalším aspektu, Zdenku. V dnešní době
je téměř sebevraždou v něčem pochválit Rusko. Uh-huh. Já jsem jednou jenom řekl, že Vojna a mír, ten film Bondarčuka, je dodneska považován za nejlepší film s nejlepšími masovými scénami v historii filmu. A okamžitě jsem dostal od nějakých takových nenávistných hlupáků, tak jsem dostal SMSky a maily, že fandím Rusko, a jsou to samozřejmě s psemi s dvěma S. Jo. Oni totiž vůbec nevědí, jak to je. Jak to, a tohle to všechno, každý, kdo jenom řekne pravdu o Rusku, tak je nepřítel. Protože na Rusko se musí nadávat. A takhle to dopadne i tady. Je to, Vladimíre, tak jak ty říkáš, proto já jsem v tom příspěvku vyzdvihl tu novinku, že ten dokument, tedy ministerstva vnitra, tak k té kritice, tedy rasismu a autoritářství v AfD, domnělému samozřejmě, ze strany Úřadu na ochranu ústavy, tak obsahuje nově právě ten bod pod hlavičkou vývoj strany od března 2022 vztahy s Ruskem. Mě nepřekvapuje, že tajné služby a potom samozřejmě politici a ministerstvo vnitra a tak dále, že nyní rozjeli a takto načasovali tu likvid, protože tady to už je jasná snaha o likvidaci té politické strany, takže to načasovali přímo takto na ty termíny, ano, protože ano. Co nás nyní čeká? Nyní nás čekají volby do Evropského parlamentu a AfD by mohla podle průzkumu mít většinu europoslanců, tedy v rámci Německa, právě v Evropském parlamentu. Čímž by se celá politika a celé směrování Evropské unie úplně otočilo. Tudíž oni z toho samozřejmě mají obrovský strach a vzhledem k tomu, že AfD bohužel, na rozdíl od naší tuzemské SPD, je tedy druhou nejsilnější politickou stranou, podle tedy alespoň průzkumu v Německu, tak se není vlastně divit těmto krokům a těmto legislativním postupům, do kterých nebo ve kterých je přímo právě zúčastněna, já to schválně zdůrazňuji, jsou zúčastněny právě tajné služby. Takže to jenom pro doplnění, že tam není ten rozměr vůbec, že by tam šlo o nějakou pravici, rasismus, fašismus a podobně ve vztahu k AfD, ale jde tam zejména o ty takzvané vztahy s Ruskem, což znamená, nebo pod což spadá i ten přístup vůbec k Rusku. AfD se totiž netají tím, že by okamžitě navázala nově tu hospodářskou spolupráci s Ruskem tak, jak byla předtím, než přišla tady ta nová spolková vláda. A to se samozřejmě nehodí a nehodí se to zejména USA, což je naprosto logické. No a ještě k tomu chci doplnit jenom jednu věc. To, že se jedná o fašismus, tak to nevidím tak jenom já, nevidí to tak jenom Vladimír, ale v pondělí mě osobně jeden poslanec, a nebyl to Bystroň, z AfD řekl, že skutečně Německo už je v plnohodnotném
fašismu. Pokud toto řekne poslanec německého Bundestagu a je úplně jedno, z jaké politické strany je, potom už je něco hodně, ale hodně špatně. Protože přeci jenom Němci vnímají tyto narrativy velice citlivě na rozdíl od nás. Takže to jenom jsem k tomu chtěl doplnit. A další věc. Němci, na rozdíl od nás, mají historickou paměť a pamatují si na dopady druhé světové války. Ti naši chci válkové nic takového nemají. My jsme nebyli ve válce. A to, že aniž bychom byli ve válce, taky jsme byli jediným státem, porobeným státem fašistickým, německým, které nemělo, který ten stát neměl svoji vlastní jednotku SS. Ostatní státy, které byly okupovány, Belgie, Holandsko, Norsko, Švédsko, Finsko, ty měly své jednotky SS. Francie dokonce. Dokonce francouzská jednotka SS bránila Hitlerův bunkr v posledních dnech války. Přežilo jich z 200 asi 6. A Česká republika nebo Československo, tehdy protektorát Čechy a Morava, neměli jsme jedinou vojenskou jednotku, která by byly tady pochůdci, ale nesehnali tolik lidí. A takže Německu přece jenom se trošičku bere ohled na výsledky druhé světové války a na to, jak dopadlo Německo, které ji vyvolalo. Ty keci o tom, že to vyvolalo Sovětský svaz tehdy, tomu můžou věřit pouze lidi, kteří o té historii nevědí vůbec nic. A tady u nás si ti lidé myslí, že ta válka, která nám tady hrozí a hrozí velmi intenzivně, takže to je počítačová hra. Že když ho zabijou, tak klikne a má další 3 životy. Jenomže to je v válce. To je skutečná smrt. A skutečná bolest při zranění. Já jsem zvědav, jenom na závěr, tak to, protože nic není, nikdy v politice nic není náhodné. Jestliže teďka vyhlásil prezident, jejich prezident Pavel, administrativní odvody, vemte jet na to, že určité ročníky během času budou volat k těm odvodovým komisím, aby zjistili jejich zdravotní stav. Budou je volat. A jakmile je jednou budou volat a lékařská komise je uzná schopnými, tak jsou odvedeni. To, že budou v podstatě dál doma, neznamená, že najednou nepřijde povolávací rozkaz a nepontradní někam. To si ti lidé neuvědomují. Tohle to jsou jenom balonky, které nás mají připravit a ta hloupější libertarská část veřejnosti tomu věří, že to v podstatě nic není. Není to pravda. Tak. Ano, Vladimíre. Je to samozřejmě tak, jak ty říkáš, a velice důležitý je ještě k tomu zmínit, že drtivá většina, nadpoloviční většina Němců nechce další dodávky zbraní na Ukrajinu, nechce ten konflikt eskalovat a prodlužovat a je proti té válce, proti tomu válčení. To může být i jeden z dalších důvodů, proč Olaf Scholz vlastně je, řekněme, takto zdrženlivý, protože to veřejné mínění v Německu, pokud je většinové, tak samozřejmě, pokud jde vláda proti němu, tak
taktéž jí to moc bodů politických nepřidává. Ale ono to dneska není už tak relevantní vzhledem ke Green Dealu a těmhle těm nesmyslům. Tam je taky drtivá většina lidí proti a německá vláda si s tím nic nedělá. Každopádně to vnímání těch Němců k té válce a k těm bojům na Ukrajině, tak je úplně jiné, než jak to vnímáme my tady. Tak. Tak, vážení posluchači, máme 20. hodinu, pustíme tady, já tady ze studia Beta pustím nějakou muziku a ve 8:45 se zase se Zdeňkem ze studia Berlin vám ozveme a teprve ve 8:45 můžete volat. V první hodině se nikdy nevolá, když voláte, tak je to zbytečné. Teď tady jsem měl 3 telefonáty. Wow. Po 8:45 v druhé části bude místo pro interakci. Takže ve 8:45 naslyšenou, Zdeňku, budu se opět těšit. Budu se těšit, Vladimíre. Je po přestávce a já volám šéfa dnešního vysílání, Zdeňka Chytrý. Zdeňku, zdravím, je to tvoje. Zdravím i naše posluchače a děkuji za tento, za toto označení šéf dnešního vysílání. Pěkný večer. Takže máš ještě něco? Ještě něco? Zase tam ještě to zvěna. Tak máš tam zase ozvěnu? Protože já jsem ji teď slyšel taky. No, já už teď slyším. Pořád ještě slyším. Já ti zkusím zavolat, vypnout a zavolat znova, jo? Dobře. Tak, uvidíme. Tak zatím se neslyším, tak můžeš mluvit. Dobrý, tak já taky už teď to mám v pořádku, tak možná v rámci té přestávky se tam něco to. Dobrý, já jsem jenom chtěl ještě pro zajímavost uvést nějaká čísla velice v krátkosti, protože na rozdíl od České republiky, tak v Německu nejsou výjimečné útoky na politické představitele na veřejnosti. Celkem bylo zaznamenáno v minulém roce 2790 útoků na představitele politických stran, teď jako celek. Ale z toho 478 případů se týkalo AfD. Hmm. 115 útoků bylo provedeno na stranické kanceláře a další objekty AfD. A nejvyšší počet útoků, 24, směřoval proti opozici. Kromě toho bylo zaznamenáno 82 trestných činů v oblasti majetku, vyhrožování, urážek a pomluv. Z 21 trestných činů týkajících se poškození majetku, žhářství nebo krádeží, jich 12 směřovalo proti členům AfD. Týkalo se to vypálených aut, 4 domů a bytů a jeden jiného majetku, takže byly podpáleny rodinné domy a byty. 11krát byli členové AfD terčem výhružek telefonicky, dopisem nebo prostřednictvím internetu. Hromadné nepřijatelné urážky byly zaznamenány 40krát. Ale říkám a zdůrazňuji, toto jsou pouze oficiální čísla, ona mohou být úplně jiná. A protože podle těchto statistik, tak největšími oběťmi byli zelení. Ono by se tomu nedalo co divit, vzhledem k tomu, že mají stejnou politiku jako Piráti a jsou nejnenáviděnější politickou stranou v Německu. Ale jak říkám, ty čísla nemusí souhlasit. No a jenom to uzavřu tím, že nejvýraznější incidenty roku 2023, tak to byl útok na celostátního mluvčího Tina Chrupalu, kterého v Ingolštatu zbyli tak, že skončil na jednotce intenzivní péče, a nebo zákeřný útok na bavorského poslance Andrease Jurcu z Augsburgu, kterého v srpnu brutálně zbyli takzvaní Jižané. No a v Nordhausenu, tedy v Durinsku, musel kandidát AfD na starostu Jörg Profet snášet veřejné vyhrožování smrtí.
Jörg P. Kill a šifru 9 mm GoFuck AFD. Tento nápis byl na 22 metrech tramvaje, která samozřejmě jezdila po Augsburgu. Takže i takovéto věci se v Německu dějí a tím bych to tedy uzavřel. Tak máme tady zatím jednu SMS-ku. Je to sakra zase slyšet znova. Já ji teda přečtu. Vážení pánové, moc ráda vás poslouchám a děkuji za zprávy a pravdu, které nám naše média neřeknou. Zdraví vás Věra z Jaroměřic. Takže paní Věro, děkujeme. My jsme tady právě od toho, abychom říkali věci, které by jinde nezazněly. A stejně tak my tady ze studia Beta, Kladno, Kalich, ale i Zdeněk Chytra ze studia Berlín nebo Monika Piloni, tak se snažíme vás informovat objektivně a dokud to půjde. Ano, já také děkuji za tuto zprávu a paní posluchačku samozřejmě zdravím. Tak a já se teďka ještě, protože tady nejsou další sebesky, tak se zeptám na to, co se děje v Německu ohledně migrantů. Já vím o tom, že charta Evropské unie hovořila po vypuknutí toho konfliktu na Ukrajině, že do roku 2025 budou mít ukrajinští takzvaní běženci, váleční běženci, utečenci před válkou. My víme, že utíkají lidi z oblastí většinou, kde se vůbec neválčí, tak mají statut, řekl bych, nejvyšších výhod. Dostávají velké příspěvky na bydlení, dostávají všechno. Postupně ty státy od toho odstupují. Ale ano. V roce 25, myslím, že v březnu 25, by měly tyto výhody skončit. A já už jsem tady, a to je moje otázka, jak to je v Německu, já už jsem tady zaznamenal informace, že už teď, když se neplatí, stát neplatí v kompletní bydlení, tak je, že hrozí mnoha uprchlíkům z Ukrajiny bezdomovectví. Hmm. Já jsem teda zatím bezdomovce Ukrajince neviděl. Já jsem je viděl spíš v Mercedesech. Tak ale počkej, teďka máme telefon, už se tady pán poskou, tak já ho vemu a pak se k tomu vrátíme, jo? Mm-hmm. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady to máš Vysočiny. Já volám ohledně té války na Ukrajině a dneska jsem poslouchal, co na to vaše peněženka, nebo co na tu peněženka na Prima News, Prima News, kde byl pan Zdechovský a s paní Zuzanou Majerovou. A ten se tam vyjádřil v tom směru, že na válce náš stát vydělává. Jo, že zbrojovky jedou naplno a že vlastně je to pro nás přínos, že vlastně tak nějak se vyjádřil, že je to přínos pro náš stát, že na to, že dodáváme zbraně na, že naše zbrojovky jedou a že dodáváme na Ukrajinu. Což teda paní Zuzana Majerová říká, že vlastně, že to ani snad nesmí říct vážně, že se na válce dá vlastně vydělávat, což já si myslím taky, že správný není. A že vlastně tohleto, jestli někdo takhle ve vládě vlastně prezentuje, že vlastně se dá na válce vydělávat, no tak máme se na co těšit. No a pak zápětí bylo, že si budeme půjčovat na tý pomoc Evropská unie si bude půjčovat peníze na tu pomoc. Jo. Takže je to takový, že z jedné strany si vyděláváme a z druhé strany, že si budeme na to půjčovat někde vodníku. Tak zaprvé pan Zdechovský není ve vládě. Pan Zdechovský je europoslanec a je to europoslanec, který je mimo mísu a lže ani polené nedrží. Podle informací, které nám tady řekl, a jsou doložitelné, protože to má z oficiálních míst, Tomio Okamura, tak od začátku té války naše pomoc Ukrajině, a to včetně finančních, humanitárních a zbraňových systémů,
tak je ve výšce 100 miliard. A umí vidět, znal jste někdy nějakou fabriku, která by za dva roky vydělala čistého 100 miliard? Já právě, že ne, právě, no. že jak tam hal a ty lidi a právě, že na tom veřejnoprávním, nebo prostě na tom médiu, vlastně tam ty lidi úplně takhle oblbujou úplně, že to úplně se mi nelíbilo. A že se na tom dá nějak vydělat vůbec. To prostě pár zbrojovek možná, jo, někdo možná, ale určitě ne náš stát a to. Ještě jsem si dál chtěl, skočím do řeči, když jste mluvil o zbrojovkách, než se dostanete někam jinam. V těch zbrojovkách, které dělají třeba ty granáty pro 155 mm děla, nebo tak tam pracují většinou Ukrajinci. Většinou Ukrajinci, to znamená, že ta mzda, kterou dostávají od těch českých zbrojovek, nejde k nám, ale oni ji většinou posílají do Ukrajiny, na Ukrajinu, kde mají nějaké příbuzné, aby tam vůbec přežili. No to taky říkal v tomhle tom pořadu, že vlastně můžeme být rádi, že tady vlastně ty Ukrajince máme, že vlastně tady z těch 300 tisíc asi 3/4 nebo prostě velká většina už pracuje, že tady odvádí daně a že to, co vlastně jsme dali, takže oni už nám dali zpátky, že vlastně můžeme být věční, že tady jsou. Oficiální čísla hovoří, že jich je tady 520 tisíc, neoficiální čísla okolo milionu. Z toho podle Eurostatu pracuje v České republice pravidelně, pracuje 18% ukrajinských běženců. Jo, to znamená zhruba těch 100 tisíc. A ty ostatní jsou na dávkách. Právě, to jsou fakta. To prostě... Tak tady vidíte. No právě jsou... No. Jak pan Zdechovský lže, no. Právě, že to tam takhle je, lidi úplně potom je zblbne ty lidi, kteří toho poslouchají a vlastně pak budou říkat, že vlastně je to dobře, jo, že tady jsou, že jsou tady zaměstnaný na pozici kuchařek, na pozici uklízeček, že to nechcou dělat Češi, když vlastně se jim tím podrazí trošku cena za práci, protože ty Ukrajinci to udělají za méně práce, že jo, protože tady nebudou mít hypotéku, nebudou tady mít bydlení, jo, prostě nemají tady takový jasně, nároky. Tak co chce chtěl ještě druhou otázku? A ještě jsem chtěl říct další věc, to jsem se doslech o tom Green Dealu a CO2 a to i na vašem rádiu, ale i jinde, že vlastně toho je tak málo, že je to teda 0,04% obsahu, ale nejhorší je na tom věc, co jsem se dozvěděl někde jinde, že to vlastně nemusí to uvolňování CO2 být lidskou činností, ale že to může být z části udělané tím, že se ta země v tom cyklu trošičku otepluje, takže vlastně plyn obsažený v kapalině, když se zahřeje, tak vlastně ten plyn se z toho CO2 se z toho bude uvolňovat. Něco na ten způsob, že když vlastně si naleju sklenici limonády, tak vlastně se mi tím změněnou toho tlaku a změnou té teploty začne ty bublinky uvolňovat. A to samý vlastně může být z těch oceánek a v tom ledu, co je ten CO2 uvězněný, že se vlastně jenom otepluje a nemá to vlastně moc velkou souvislost s tím naší lidskou činností. Jenom vůbec, s tím, že se... Vůbec, protože ty čísla se pohybují od 0,3 do 0,4%. Na Češ se člověk svojí činností na vzniku CO2 po celém světě podílí asi 3 promilemi a navíc nebýt CO2, tak tady nemáme jediný zelený strom, jedinou kytku, jedinou rostlinu. A právě, že ale jak to říkají, jo, ty Green Dealisti nebo ty životní, prostě, že to prostě musíme dělat a musíme to zochraňovat a všechno, ale nedberou vlastně v potaz to, že vlastně se to může dít z části určitě tím, že se ta země otepluje. Jo. To je klasická perioda, kterou znají geologové a znají i botanici. Takže to je úplně normální. Tak jo, já dáme taky děkuju moc. Zdenku, jestli chceš k tomu něco vyjádřit. Děkuju moc, poslouchejte v rádiu. Taky jo, naschle. Naschledanou. Tak já zdravím Tomáše z Vysočiny a já jenom k tomu Green Dealu velice stručně, protože já mám takový dojem,
že tyhle Green Dealisti nevychodili snad ani základní školu. Největším problémem, vůbec klimatickým problémem poškozování klimatu není žádný CO2, vůbec ne, nejsou ani žádný jiný věci. Tím nejpodstatnějším a největším problémem a jediným je obrovský, rychlý, celoplošný vykácování deštných pralesů. Já jsem viděl dokument, a který kde bylo krásně vysvětleno, jak ty různý oceánský proudy jsou navázaný na ty deštní pralesy a jak to spolu cirkuluje po celý té země kouli. A já jsem neslyšel od jednoho jediného ekofanatika tu požadavek, aby se přestali kácet deštní pralesy. Protože, a tím to uzavřu, Austrálie, ty barbaři tam vykáceli jeden z největších deštných pralesů a ten v tom ekosystému chybí. A deštný prales nenaroste za jeden den, ani za jeden rok. Takže toto je největší problém a zkáza planety. Kácení deštných pralesů. Ano, nic jiného. Přesně jak říkáš. A v ty deštné pralesy, podívej se, kdo to kácí, to nekrácejí. Ty deštné pralesy jsou z největších asi z 85% na území Brazílie, ten zbytek je na území Argentiny, na kousku. Ani jedna místní firma, korporace, tam ty pralesy nekácí. Všechno jsou to nadnárodní korporace s majiteli především Spojených států a z Austrálie. A já jsem se někdy dočetl, Zdenku, že každý den nenávratně, to znamená neobnovitelně, se zničí plocha od 10 fotbalových hřištích deštných pralesů. A deštné pralesy jsou už 200 let nazývaný plícemi světa. Takže ano, to je jedna věc. A nejvíc, pak jsem se taky dočetl, kdo je největším producentem CO2? Je to moře a jeho plankton, který totiž přes den se klesá dolů a ty paprsky dělají tam tu fotosyntézu přes tu vodu, ale v noci se dostává nahoru a vypouští to CO2. Proti tomu se vůbec nic nedělá. A co se týče toho oteplování země, tak když oni jsou tyhle ty ekoteroristi úplně pitomí. Na jedné straně říkají, jak je to strašný, že tady jsou letovce, a pak se archeologové úplně rozplývali, že nalezli v Grónsku, když tam rostal ten jeden velký ledovec, takže tam nalezli 1000 let a starší kamenné stavby původních zemědělců, kde byly nejenom obytné budovy, ale byly tam i chlívy a stáje. 1000 let to bylo pod ledem. To znamená, že před těmi 1000 lety tam bylo mnohem teplejší, než je tam teď, takže se to zase na chvilku vrací. To je pravidelné oteplování a ochlazování. Je to úplně nesmysl všechno tohleto. Máme tady další telefonát. Mm-hmm. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Jaroslav Trojan, Jiřichův Hradec. Volič SPD, pane Kapal, řekněte mi, poslouchal jsem nedávno, asi 3 dny je to na YouTube, tam nějaký slovenský právník prohlásil, že soudní dvůr v Hágu přeběžkl ortel, že Rusko není agresor. Co o tom víte, je to pravda? Nevím o tom, jestli ten právník nebyl doktor Harabín. Ne, toho znám, to nebyl. Ne. Nevím, já jsem to nikdy nečetl. Zdenku, to bylo vymazaný, během hodiny vlastně bylo pryč, jo? Ano. Zdenku, neslyšel jsi o tom něco? Vůbec, neslyšel. Já taky ne. To by mě moc zajímalo tohleto. Dobře, paní Kmekapa, fandil vám a jsem s váma vyvinej posluchač. Mějte se krásně, nashledanou. Nashledanou. Tak, Zdenku, ano. A teďka pokračuju to, co jsi chtěl říkat o těch Green Dealistech. Ano, já jsem samozřejmě k tomu chtěl jenom ještě dodat, že jedním
z nejvýraznějších aktérů, co se týče těch deštných pralesů, a tak je korporace IKEA. Já IKEA bytostně nenávidím a říkám to zcela upřímně. Není to tak dlouho, co IKEA vydala zprávu slavnostně, že skoupila, tuším, že to bylo právě v Brazílii, obrovské množství deštných pralesů a že jejich politika, že za každý strom pokácený vysází jeden nový stromeček. IKEA měla ty nejfašističtější a nejodpornější a nejmíň lidský vlastně přístupy k lidem, když byla ta covidová hysterie. Já jsem to zažil sám v Berlíně. To byl fašismus, to bylo něco strašného. A tato korporace se zapříčinuje a je přímým aktérem právě i co se týče týhletý klima ideologie a tohohle z toho klima šílenství. Já se omlouvám, že jsem trošku teďkon naštvaný, ale já jsem si na to hned spontánně vzpomněl, takže jsem se o to podělil. Já tě naštu ještě víc. My jsme přijeli do IKEA a IKEA byla duhová. Tady na Zličíně. Takže už tam nejezdíme. Protože to byla jedna z největších podporovatelů IKEA, LBGT, a ta byla duhová. Jo, tam byly duhové vlajky a to, tak jsme říkali, no tak tady sem jezdit nebudeme. Jo, to je další tohleto šílenství, který tady u nás vládne v Evropě, myslím. Nejenom u nás, ale i v Evropě. Tak, Zdenku, jdeme na další dotaz a to je přímo na tebe otázka. Vážení, proběhla v Německu přece generální stávka a i další. Jaký to má dopad na Německo? A mohou tam být předčasné volby? A ještě porovnání s námi. PS, ministr Dvořák, ten placený z našich daní, u Morovce napadl hned v úvodu pořadu pana Macha, že SPD jsou fašisti. Díky za pořad, vaše Q. Tak Zdenku, nejdřív ty. Jak je to s těmi, s tou generální stávkou, i když to nebyla generální stávka. Ona tak, měla charakter generální stávky. Charakter generální stávky, ale já jsem četl někde na tom, že to nebylo označeno jako generální stávka, že to mělo charakter, ano. Ono to ani jako generální stávka být označeno nemohlo, protože generální stávka v Německu po právní stránce není možná. Není. Aha. Je vyloučena. Jo? Zákonem prostě není možná. Proto se hovoří o charakteru generální stávky. Ty protesty pokračují neustále, například včera a dnes, dokonce i v Berlíně, tak stávkují dopravci a stávkuje i dopravní podnik berlínský, což je něco neuvěřitelného, protože ten je taky duhovej a provládní a tak dále. Tudíž ty stávky pokračují, nicméně nikdo si nedělá iluze z toho, že by mohlo dojít k předčasným volbám, a to z toho důvodu, že nejsou absolutně žádné páky a možnosti na to, jak tuhletu vládu, tuhletu vládnoucí koalici německou prostě odvolat nebo ji donutit, přimět jí k tomu, aby skončila. Je to podobná nebo stejná patová situace jako tady u nás v České republice. Tak jdeme dál na další dotaz. Zdravím vás srdečně do skvělého Svobodného rádia. Promiňte mi můj dotaz, zvláště pokud jste o tom mluvili. Rádio jsem zapnul před chvílí. Chci se zeptat, proč vlastně Sovětský svaz podepsal po válce jen smlouvu o příměří na 70 let. Znamená to, že Rusko je stále ve válce s Německem a může ho znovu legálně obsadit? Děkuji za odpověď a za vaše vysílání. Zdraví Stanislav. Zdenku, jestli se chceš k tomu vyjádřit, Jo. Tak povídej.
To je právě to, o čem já jsem mluvil. Ty původní smlouvy nebo ty původní dohody byly takovéhle, jenomže oni potom byly sepsány a podepsány nové dohody, o kterých nikdo, kromě těch pár zasvěcených, neví, co v nich stojí. Jsou neveřejné. Takže tady jedni říkají, že ano, že je to možné. Oficiální místa k tomu mlčí, pokud se na to někdo dotáže. Jiní říkají, že to možné není. Oficiálně ale se to neví. Bohužel se to neví. Ty nové smlouvy byly podepisovány, když tehdejší ještě Sovětský svaz souhlasil se sjednocením Německa. Ano. Takže se podepisovaly nové smlouvy. A máš pravdu, jsou neveřejné, nikdo o tom přesně neví, co a jak. Ale když už jsme u toho, Zdenku, tak já jsem se dopídil informací a materiálů hlavně, o kterých jsem vůbec nevěděl, že existují. Já jsem měl informaci o tom, že jsme v roce 1974 podepsali s Německem smlouvu o takzvaném válečném vyrovnání. Že my jsme nedali Němcům žádný peníze za jejich majetky, které se tady znárodnili, a oni nechtěli žádný, a my jsme zase nechtěli žádný peníze za válečné škody. A já jsem se ale dozvěděl, že to vůbec takhle nebylo. Ta smlouva totiž byla sepsaná pouze a jen s NDR. Vůbec tam nebylo ani slovo o tehdejší Bundesrepublik Deutschland. Takže, jestliže Poláci usilují o válečné reparace, tak my bychom o ně měli usilovat taky, a jedná se o šílený peníze. Ano, z logiky věci zcela určitě. Takže jenom to k tomuhle tomu. Takže Rusko ve válce s Německem není, ale jestli mají podepsanou mírovou smlouvu, nebo to nemají. Nevím, ale myslím, že nemají. Proto nesmějí mít taky ústavu. Vladimíre, nemají, protože Německo po druhé světové válce mírovou smlouvu nepodepsalo s nikým. Namísto mírové smlouvy, která fakticky končí válku, tak vzniklo OSN. Jo. Ono, teď si to taky vím, že mezi Severní a Jižní Koreou od roku 55 trvá příměří, pouze příměří. Tam oficiálně válka nějakou mírovou smlouvou ukončena taky nebyla. Ano. No, takže to je asi běžná věc. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. CIA a Pentagon ovlivňuje s 80% veřejně mínění v celém světě. Tak čemu se divit? Čekají nás zlé časy. Závidím Karlu Gottovi, který od nás odešel v pravý čas. S úctou a láskou na něj budeme vzpomínat. Držme spolu, přátelé. Zdraví je Langmajer. Tak Zdenku, prosím. No, já mám pořád takovou, řekněme, takovou vizi, že tenhle ten systém, tenhle ten režim, který oni zločinně označují za demokratický, už jim dlouho nevydrží. Já řeknu proč. Protože rok 2024, tedy tento rok, je rokem, kdy oni musí splnit tu první část vlastně celý tý jejich agendy udržitelného rozvoje a všech těch náležitostí, a to do začátku příštího roku. Oni to nestihnou. Oni nemají šanci to stihnout. V Německu se jim zhroutil Green Deal, protože tam ten závazek vlastně do roku, tuším, 47, být CO2 neutrální, tak je pase. Chybí jim na to desítky miliard euro, který nemají prostě kde vzít. Tuším, že to bylo 60 miliard eur, který jim na to chybí. Takže to je jenom jedna část. A
hlavně. A Vladimíre, to možná by si mohl k tomu, protože mě by zajímal tvůj názor. My tady máme teď volby do Evropského parlamentu. Ty samozřejmě budou různě zase ovlivňovaný médii a tak dále. Ale my tady máme 5. listopadu v tomhletom roce prezidentské volby v USA. A já jsem zaznamenal v televizi, myslím, že na Nově to bylo minulý týden, kdy tam se reportér dotazoval právě Petra Fialy, jestli je vláda České republiky připravena na to, že volby vyhraje Donald Trump a že vlastně ta podpora Ameriky v té válce proti Rusku nebo v té podpoře Ukrajiny, tak kdyby skončila, tak jestli jsou na to připraveni. A Fiala řekl, naše podpora Ukrajině nikdy neskončí a nepoleví. Takže já si myslím, že i tohle to bude zlomový. Tak o tom prezident, teda Donald Trump, ex-prezident Donald Trump, má ohromnou podporu obyvatel, především na jihu, kde teda vyhrává jedny primárky za druhým a má ohromnou podporu. Menší podporu má na severu, to je jako obvykle. Ale ten jejich liberálně demokratický establishment, sousedění okolo Clintonových, Bidena a podobných zrůd, ta je tam hlavně velkou roli, tam hraje ta viceprezidentka, tak Kamala Harris. No, Harrisová, ano, Kamala. Tak hází Trumpovi pod nohy břevna, doslova břevna, ne klacky, ale břevna. Teďka nedávno ho nějaký malý soud, nějaký republikový soud, nevím kde, odsoudil za 32 let starý prohřešek nadhodnocení svých budov kvůli úvěru, který splatil, tak ho odsoudili k pokutě, já nevím, jestli 50 nebo 80 miliard. Jo, což je nesplatitelný. Jo, kdyby milionu, ale miliard. Takže oni mu tam on to neuznal samozřejmě. Takže on to bude mít velmi těžký. Na druhé straně jsem četl na těch amerických alternativních webech, a těch tam je hodně, že si Spojené státy nemůžou dovolit už po druhé takový fópa a takový podvod v prezidentských volbách, jako když vyhrál Biden, protože ty volby otočily. Takže tentokrát se očekává, že ty volby budou sice zmanipulované, ale nebudou otočené. A já jsem přesvědčen o tom, že takhle nebudeme si dělat z Donalda Trumpa nějakého mesiáše, je to Američan, je to kapitalista, ten má America First a on v tom bude pokračovat, ale on zároveň řekl, že nebude cpát peníze do naprosto zbytočného a neúčinného NATO a nebude cpát peníze do prohrané války na Ukrajině. Už teď mají problémy Bidenovci s kongresem, aby odsouhlasili, a nevím, jestli už to bylo odsouhlaseno, těch zase kolik miliard peněz darovaných Ukrajině na tu válku. Už teďka jsou tam hlasy, že na to nemají peníze a že by to neměli dělat. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. No. Vladimíre, můžu ještě krátce no, k tomu jednu věc. Ono se tohle vlastně prezident Donald Trump není jediný, kdo tomu establishmentu velice vadí. Teď v Brazílii minulý týden, tak jestli si dobře pamatujete, bývalý prezident Jair Bolsonaro, který ho vystřídal ten komunista Lula de Silva, tak on teďkon čelí nějakým vykonstruovaným případům a chtějí ho zavřít. Bolsonara chtějí zavřít. A zavřou. V ulicích, ano, ale v ulicích San Paulo bylo minulý týden v jednom dni přes 1 milion lidí.
Takže ta hysterie tohodle toho systému politického, toho establishmentu, už je v podstatě naprosto vygradovaná a bude gradovat ještě víc. Uvidíme, jak to dopadne, no? Uvidíme, jak to dopadne. Tam totiž té Brazílii to byl taky podvod volební. Ano. Jo, to je celkem jasné. Ale na druhou stranu, zase v Argentině ten nový prezident Milei, nebo jak se jmenuje, tak ten, Milei. Cože? On se jmenuje Milei. Milei, ne Milei, Milei. Tak ten, jak jsem četl, tak ten zachránil Argentínu před dalším ekonomickým krachem. Ano. Ano, on měl v lednu, on snížil během jednoho měsíce inflaci o nějakých 220% a po 12 letech měl v lednu poprvý vlastně v Argentíně přebytek rozpočtovej. Takže ten Milei, ten se s tím opravdu nepáře. A já jenom k tomu dodám, že co udělal Milei? Ano, on těm různým regionům tam seškrtal peníze. My nevidíme do toho, protože mi to lidi psali, my nevidíme do toho, jak ta korupce je tam prorostla, musí být šílená, ale hlavně on seškrtal peníze úplně všem politickým neziskovým organizacím. Ano. Úplně všem. A chce je vyhladovět. Ano. Ano, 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 ano. Tak další SMSka. Dobrý večer, nás budou odvádět do armády a Afričané se tady budou usmívat s našimi ženami. To jako fakt. Hodně zdravru, Franta ze Zlína. Pane Franto, vždyť to je přece už dávný z roku, z 20. let minulého století Kalergiho plán a ten se jenom naplňuje. Proč myslíte, že má Kalergi ve Štrasburku bistu? Tinku, chceš k tomu něco? Jenom, že má v Plzni pamětní desku. Jo. No, má. To jsem nevěděl. Tak on to byl takový světoobčan. Ale protože tady nejsou dotazy, tak bych se chtěl ještě zmínit o tom, co se tady teďka projednávalo v té sněmovně. A to byl ten zákon manželství pro všechny. Mm-hmm. Ty jsi se v tom hodně angažoval. Ano. Nejsou spokojeni ani jedna strana a navíc SPD jako jeden muž hlasovalo proti tomuto návrhu, který tady vzešel z té sněmovny. Tam to nebude manželství, bude partnerství, nebudou smět adoptovat děti, pokud jsem dobře rozuměl, ale mohou si osvojit děti jednoho z těch stejnopohlavních partnerů. Hmm. Ano, tak povídej trochu. Tam ty se tím zabýváš, tak povysvětli. Ano. Tam bylo těch návrhů 6 a samozřejmě, že tam ty dva nejhorší návrhy, to byl návrh poslance Cagana, který by jim dal i manželství a úplně všechno, tak byl ten návrh Válkový, na který bohužel teda většina poslanců, kromě poslanců SPD a pár jedinců, přistoupila. Jak jsi správně řekl, tak ty stejnopohlavní páry nemůžou adoptovat cizí dítě, můžou tam ale přiosvojovat dítě toho svého partnera nebo partnerky. Problém v tomhletom průlomu vlastně do rodičovských práv nastává v tom smyslu, že tímhletím, a Richterová to řekla v televizi, tímhletím ty požadavky těch LGBT samozřejmě nekončí, protože je to další ústupek, i když teda ve srovnání s tím, co se děje například v sousedním Německu, tak bych řekl, že velice mírný. Pokud by to zůstalo tak, jak to přijali, tak by se asi už žádná jako katastrofa nekonala. Jenomže oni nepřestanou a teď ty požadavky budou samozřejmě čím dál tím víc zvyšovat. A já to uvedu na příkladu.
teď v Německu byla právě je na, leží na stole návrh zákona, který navazuje nejenom na to manželství pro všechny, který tam mají schválený, ale on navazuje i na ty práva k těm dětem. A z toho při osvojení, tak se to má teďkon podle toho návrhu zákona změnit tak, že když jsou dvě lesby a ta jedna lesba má dítě s mužem a ty dvě lesby se vezmou, tak ten muž automaticky ztrácí veškerá práva k tomu dítěti, protože ta práva k tomu dítěti přecházejí na tu druhou lesbu. Aha. Automaticky, bez odvolání, bez možnosti s tím cokoliv dělat. A to je to, co my tady tvrdíme už od začátku, že těm LGBT organizacím vůbec nejde o sexuální menšiny, ale že těmhle těm všem politickým neziskovkám jde o to zmocnit se dětí, aby je mohli ovlivňovat, ovládat a ničit a likvidovat. Přesně tak. To znamená, když tady je ženská vdaná, má děcko nebo dvě děti a po 20 letech najednou zjistí, jako ta jedna herečka, zjistí, že v podstatě je lesba a veme si, oni si nevemou, oni udělají to partnerský nějakým podpisem, tak ano. Ten táta těch dětí od ty děti definitivně přijde. To je spravedlivost? To je hrozný. A to je právě, to je, Vladimíre, právě ta progrese, kam se to řítí. Ale pozitivní na tom je skutečnost, že protože jim dochází čas, oni strašně, jak se říká, tlačí na pilu. A všechno dělají hrozně okatě a lidem na očích. A drtivá většina lidí, která teda zůstala ještě řekněme normálních, tak tohle to už úplně, prostě oni už to nemůžou ani vidět, ani poslouchat. Oni jsou ze zásady už proti těmhle s těm věcem. Tak máme tady další SMS-ku, co zajímavou. Dobrý večer. Pokud Ukrajina kapituluje, nebude Česká republika jako poražená země, když podporuje Ukrajinu proti Rusku? Je fakt, že to oficiálně není válka, ale speciální operace. Pepa z Ostravy. Zdenku, já potom to doplním. Tak my nejsme ve válečném stavu, takže my nemůžeme být ani poražený, ale co se určitě stane, tak že o hodně schudnem a ty peníze, které se do toho narvaly, jak tvrdí Fialova vláda, že v budoucnu na tom získáme, no tak na tom nezískáme nic a ty peníze budou fuč a zůstanou nám jenom dluhy. Zkrátka jednoduše a jasně. Tak pan Pepa si odpověděl sám de facto, protože tam žádná kapitulace nebude, nenastane, protože to není válka, ale speciální operace. Tam může ta válka skončit jednáním tím, že Ukrajina uzná územní požadavky Ruska a ono to tak dopadne. Ale pro nás to znamená, že my tím svým nesmyslným a fanatickým podporou Ukrajiny, kde tvrdíme, že musí porazit Rusko, což je úplně logický a matematický nesmysl, tak my už teď jsme zařazeni na druhý nejvíce nepřátelský stát vůči Rusku po Spojených státech. Já jsem přesvědčen o tom, že protože každá válka jednou skončí a tahle válka nemůže skončit jinak než rozdělením Ukrajiny, takže jediný, kdo na to, já to si správně řekl, Zdenku, kdo na tom šíleně, kdo to odnese, tak jsme my. Protože s Ruskem nás, od Ruska nebudeme moci čekat vůbec žádný vstřícný kroky v hospodářských smlouvách. Pokud se na ně obrátíme, tak budou jednat s námi tvrdě a kapitalisticky. To za prvé. A za druhé, my jako idioti ručíme za půjčky, které jsme si vzali jako stát. Například 10 miliard euro si vzala naše vláda na půjčku na to, aby je naspala na Ukrajinu. Ale ručíme i za půjčky na tuto válku
evropskou, který si vzala Evropská unie jako celek. Takže až ta válka skončí, a každá válka jednou skončí, tak my, naše děti, vnuci, pravnuci a já nevím, kam ještě budeme platit ty úroky a ty splátky. Tohle to udělala tahle vláda. Díky vám, všem, vy, kteří jste volili pidi strany, kteří jste volili tak, že 1 170 000 hlasů spadlo pod stůl a mandáty z toho vzniklé byly přiřčeny vítěznému Spolu v největší míře a ANO. Takže vy, kteří jste volili tyhle ty pětistany, vy jste dostali tuhle tu pětikolku do sedla. Díky vám. Děnku? Je to tak, jak ty říkáš. Ono v tom Německu je to teda naštěstí jiný, protože tam ty lidi se hodně rozmýšlejí, jestli dají, když se bavíme teda o opozici AfD, hlas někomu jinému. Víme, že Wagenknechtová, ta z té strany Die Linke, tak založila teď novou stranu. Možná, že dosáhne nějakých 5%, ale většinou od lidí, kteří z Die Linke přešli k ní. Od AfD tam se s ničím nic moc nedá počítat. Alternativa byla pro nespokojený voliče, když to tak nazvu, AfD. Teďkon volit tu novou stranu toho bývalého předsedy, toho Verfassungsschutzu Maasena, jenomže Maasenovi se pomalu, ale jistě ta strana hned jak vznikla, tak zase rozpadá, protože tam došlo k nějakému rozkolu mezi vedením a zase tam někdo odchází a tak dále. Takže tam je ta situace, řekněme, stabilní. Jo, bohužel tady u nás je spousta lidí, kteří než na rozum, tak dají na emoce. Pragmatismus jim neříká vůbec nic a pak to dopadá tak, jak to dopadá, no. Ale to je debata asi na další dobu a na jiný téma. Přesně tak. A navíc nám teďka začátkem června budou ty evropské volby a já tady apeluju na všechny posluchače, ať to šíří mezi známými i neznámými, ať pro Boha nedopadnou ty volby jako troje poslední, protože jediná šance teď je, že by tyto vlastenecké strany napříč Evropou dostali tolik mandátů, že by dosáhli na blokační menšinu a aspoň trochu by mohli zablokovat ty nesmyslnosti a zrůdnosti, které si na nás vymýšlí Evropská komise. Asi tím bych to dneska skončil. Zdenku? Dobře, Vladimíra, už nemám do dnešního pořadu nic dále, takže... Takže ono je po 9. hodině, takže já jsem zase rád si s tebou tady udělal ten pořad, to jsou vždycky skvělý pořady. Děkuji všem, kteří jste nás poslouchali a my si to zase zhruba za měsíc se Zdeňkem zopakujeme. Moc rád, Vladimíre, děkuji, byl to perfektní pořad pro mě a já děkuji i posluchačům a přeju pěkný a příjemný dobrý večer. Tak já přeju krásný víkend vám, vážení posluchači, hezký počasí a konečně, aby už přišlo. No a tobě, Zdenku, děkuji za to, že jsme tady spolu strávili příjemné 2 hodinky a přeju hodně zdraví a spokojenosti. Děkuji. Vladimíre, díky ti moc, taktéž. Takže vážení posluchači, to byl poslední pořad dnešního dne a dnešního týdne. A vy můžete poslouchat Studio Beta až v neděli při pravidelném čtení skvělé knihy Nicholase Monserrata Kruté moře. A potom další část naší historie, slavné historie, a to je Národní obrození a buditelé. Je to od 6 hodin v neděli, takže vy, kdo máte o tento témata zájem, tak si to poslechněte. Ode mne je to taky vše a přeji dobrou noc. Zdenku, dobrou noc.